Tak milí přátelé z Kralu nad Vltavou, my už se k vám chystáme dva, možná i trošku víc roky, protože byl pořád ten covid, furt se něco dělo, ale teď už to snad konečně klapne. My k vám přijedeme 4.6. a zahrajeme koncert příležitosti Dej Kralupy v 19.30 a my se na vás opravdu moc těšíme. Ahoj! Ahoj.